pozdních osmdesátkách konceptualizace byla vším. Stačilo smíchat v názvu dvě praštěný slova, nakonec dát rapovej song, co vysvětlil příběh a bum, byl si na přebalu filmových časáků. Najednou se chtěl každej přeživit na mý slávě. A já se spal krevetama se všema těma talentama, který jsem si kdysi přál porazit. Písky Kosmíru dostali zelenou a studio najelo ten nejhorší štáb, který mohlo sehnat. Tak vybrala, tak cizí a přesto nějak známá. Musí být výjimečný. Možná to zvládnu. Přidejte dynamit! O, ta výbušnina je dost blízko těm komparzistům. A máme jich dost, to proto se jich najímá tolik, ne? Řekni ty leklý rybě, ať se vrátí do herecké školy jako školník. Krasty mu se líbí, jak to děláš. Drž tu energii, jen to zrychli. Řekni mu, ať táhne. Říká, že to není problém. To napětí nesnesu, závisí na tom celý film. Vyprávějte příběh, který chcete říct. Tenhle zadek použijeme na akční scénu a tenhle na milostnou, ať je umění. Promiň, že jdu pozdě.